Takže obchodování, podávání jsme už řešili. Předpokládám, že mu tady můžu prodat tyhle ty všechny díky, které jsou úplně k ničemu, ne? A... Počkej. Je tady někde něco jako třeba peníze, kolik to stojí? Moment. Obchod, výměna. Jasně. Tak, to číslo, který je vpravo dole, tak to je váha a to druhý je to, kolik to stojí. Vidím to správně? Jasně, s tím, že tohle jsou prachy toho obchodníka, tohle jsou prachy moje. Takže pak je zase strašná otázka, jestli má smysl to vůbec prodávat, alebo to prostě vyměnit. Získejte +1 k obratnosti. Ježiš, to je silně jako... Akorát to zatěžuje. Získáváte o 1 menší poškození tupým předmětem. Kroužková zbroj. +1 k síle na záchranné hody a kontroly. Prsten létání. What? Posílené házení. Aha, jasně. Můžeš zachytit střely z útoků dalekonosných zbraní a snižovat poškození. Water Dancer. Vytvořit vodu, podrážení. Jo, takže tohle je prostě lepší luk. Má nějaký zásadní smysl se tady teďko ztrácet s těma základníma zbraněma? Já si možná vezmu tady tyhle soupravy. Akorát pro ty blbosti. Dobře. Ty já mám tady toho nějak hrozně moc, těch zbraní. To jsou ty skřetí se mi tady, že jo? Jasně. $212. Náhrdelník, ano, tohle je co? Oni jsou kámo v téhle hře i štíty, já jsem to úplně zapomněl. Kde by tak mohl využít štít? Laser. To si ještě rozmyslím. Boty, náhrdelník, medailon, flétna. Flétnu se nechám. Talíř. Ty takovýho bordelu to mám. Skleněný kalich, to jsou taky takový píčoviny. Obě ty ženský, co máš v partě, tak můžou používat štíty. Jo, tak to je skvělý vědět. Lano, láhev. Krvavý kámen. Asi tady to není něco jako prostě prodat blbosti, že jo? Protože to je hrozná otázka, co z toho vlastně blbost. To my ještě pořád nevíme. Tak. Chci já toho zloděje kouzel? Dračí sevření. Ruční sekera. Lopata tu už mám, ohnivý šípy. Počkat, tohle mě zajímá. Způsobuje zranění, poškození. Jo, ale tohle je doslova jediný šíp. Tohle je doslova jeden šíp, že jo? Jsou omezený. No. Bdělost, zlodějský nástroje, zneškodňování pastí. Drákená košile se mi strašně líbí.
Já tohle udělám, já si prostě koupím lepší luk pro svého hlavního chábra a uvidíme, jaký to bude. Vaše nabídka byla odmítnutá. Výborně. Sylvanus, guide your path. Já jsem myslel, že to je Sylvanas. Tak, dá se tady sortnout ten inventář? Podle třeba hodnoty, jo? Podle hmotnosti typu. Výborně. Tak. Ok. Děkuju, Darmy. Vítej u nás. This grove is kept by Sylvanus' faithful. Až se říká, kdo se to chce, tak největší kunda v této hře je narátor. To je hlas. Úžasný hlas. Jak to hodnotíš? Prosím tě, přijde ti, že bych já, jeden z nejlepších a nejkvalitnějších herních streamerů, hodnotil tuto hru jinak než jako masterpiece? Vypadám, že je mi 15 a potřebuji jít hrát Fortnite. Chápeš, jako... Co očekáváš? Jo. Jo, čekaj, kdy bude Fortnite. Přesně. Kdo to je Dennis? Kdo to je Bex? And we'll have a dog, right? They don't allow them in Baldur's Gate. Cats, though? A little orange cat. And a house with a little door so that it can come and go as it pleases. And a high fence to keep eavesdroppers out. Já jsem nechtěl rušit, hodně štěstí vám oběma. Thanks. I suppose we'll all need it. What about you? Big plans for when you get to the city? Pro mě je to červenající se mořská pana. Trochu drsné, ale pivo je levné. Vyhledávám teplo krčmy elfí píseň. Let's go, dal bych si bíra. I think I've heard of that place. Something about a stuffed dragon's head in one of the dining rooms. It's settled, Dennis. You, me, and the Elf Song Tavern first thing when we arrive. If we see you there, we'll get you a pint. For your finder's fee. Tohle je strašně krásný dialog, který tam vůbec nemusel být v té hře. Tady dole je kovář. A to mi říkáte až teď? Teď jsem si koupil zbraň? Do prdele. Thanks for fighting off those goblins. If you need to replace any gear, just ask. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Ta kovárna se drží na vlásku. Jsi kovář? Of sorts. Used to be a bread and butter tinsmith before Elturel fell into Avernus. These days my talents are more eclectic. Learned a lot in my time in the Hells. Hope to forget most of it. But between you and me, there's nothing in all the realms like the utter power of infernal machinery. Alas, my offerings are far more humble these days. Ukaž mi své zboží. Máte výhodu proti nepřátelům typu monstrosity? Jo, takže tohle je ještě lepší. No není to člověče lepší luk, ne? To je zajímavý. Tohle je zajímavý. To je takový, že každému co vyhovuje. Trojzubec. Počkat, to je normální trojzubec, jakože trident. Aha. Těžká kuše. Lehká kuše. Takhle, dlouhý meč +1 mi třeba přijde jako zbraň, kterou bych chtěl určitě koupit tady slečně. Že takhle. Asi mi přijde, že v rámci jakoby Baldur's Gateu se vždycky nevyplácelo kupovat zbraně. Ale
myslím si, že takhle na začátku, když to hrajeme na Tacticiana, tak má prostě smysl jít do nějakého základu. Tohle je 4 až 13 a tohle je 5 až 14. No, určitě. No, to rovnou prodám. Jasně. Equip. What's next? Já jsem se vůbec nevšimnul, že Shadowheart má štít, ty bláho. Jinak opět děkuju tomu, kdo mi koupil boty. Děkuju. Aspoň se to tváří, že mi neumírá stream. Což je skvělý. Není záč, děkuju Senky si sečká, bro. You! Saw you fighting those slimy bastards. Fancy a bowl? Best to fill your belly now, while we still can. Vemte se misko. Look, it ain't much, but it might make all the difference. The only way we'll make it to Baldur's Gate is to run, and run hard. If a gnoll catches your scent, you'll need every bit of strength. Trust me. Obdržená položka šlichta. Still breathing, despite everything. Kde já je, kámo, najdu nejnovější? Jsem idiot, nemůžu ji najít? Jídlo, ano, jídlo. If it isn't the talk of the camp. Thank goodness you came along when you... Oh! There isn't a bit of colour in those cheeks, Petal. Are you hurt? Cold? Feverish? Auntie, No. sort you out. I've lotions and potions galore. To není potřeba, jsem v pohodě, opravdu. Sorry, love. I'll just lose the run of myself sometimes. I must say, though, you're looking mighty peaky. A to je pravda? Are you all right? Jsem v pořádku, jsem jenom unavený po náročném dni. Oh, stop! Even on a good day, half the camp acts like a bunch of screaming brats. I'm tempted to smack them all on the backside and tell them to kiss and make up. Not that they'd listen to little old me. Anyway, do you need anything? I have a few odds and ends for sale. Jaká škoda, ukažte mi své Hey, zboží. bother. Lektvar neviditelnosti. Ještě to jsou takové zázračné věci. Zvěšte sílu na 21. Tak to musí taky kámo rozbíjet hru tohle. Take care now, sweetie. Tak, pojďme dál. Tady je někde uvězněný jeden ten goblin, nebo kdo to byl, a já jsem se tady minule strašně rozjebal, že jo. Goblins, druids. This grove is a death trap. Grab what you can and get out. That's my advice. Is that everything? Tady jsou. I think that's Saza, jo. You're gonna be sorry. You ain't gonna shoot me. Your hands are shaking. Put it down. She can't fight back. That's the point. Get out of the way. She didn't kill your brother, Arca. You're better than this. Shoot before you lose your nerve, Tiefling. If you ever had it to begin with. Nedělejte nic. Doesn't even matter if you kill me. I'm chosen by the absolute I am. I'm blessed. Here it comes, you little beast. What? Oni ji fakt zabijou?
OK, tak to jsem netušil. To jsem netušil, že se může stát tohle F. Holy shit, tak to tam mění ale úplně celou hru. Dobrý. Easy. Konečně. Takže tím pádem budu mít lehce jakoby jiný průchod hrou. Ne, takhle, já jsem to s celou tou razou procházel předtím a bylo to poměrně složitý. Teďko to chci projít výjimečně jako normálně, pokud to jde teda projít normálně, tato hra. Najít Zoru. No a můžu to projít tudy? Nemůžu. Já úplně miluju tu hudbu v téhle hře. The Blade of Frontiers. What a thrill for the children. They're tough kids. Smart, too. The future's in good hands. Podivný vůl. Je tam vidíší? Najděte Zoru? Jo, tady je. Jsem neviděl. By Mordai's eyes, another one. My friend's blood not enough. Come to rip me open too. In Kresh Kalir, a formal oni mají spolu za greeting problém begins with tyhle a ty dvě rasy? bow. Is this monster with you? Ano, a doporučuji ti, abys udělal, co říká. Lower. Tak a teď mi řekněte, bylo by takhle těžký udělat takovýhle dialog ve Starfieldu, který má 100krát větší rozpočet? Tady tato jedna replika je lepší než celý Starfield dialog. Neuvěřitelný. You saw another gift. Where? On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw us, for we saw it. Jammed its blade through Yul's belly, straight to the other side. No twisting. Kin must have been in a hurry. The map. Show me. Up. You can keep your innards. Oh, you're not going to eviscerate him? I was hoping for a show. Cool your blood. I'll indulge you soon enough. Ježíš, oni jsou úplně skvělí. Úplně všichni jsou úplně skvělí. The locals prove compliant. A useful trait. I warned you, didn't I? You ought to reconsider keeping her around before she causes real trouble. Ty vole, tohle je zajímavý. Plánuješ být tak drsná ke každému, koho potkáme? Rough. Soon you will be vomiting blood and tearing apart your own flesh. When the tentacles sprout from your lips, will you still cry that I was rough? Dobře, vyjádřila ses. Then I needn't make it again. The teeth sling was clear. If there are Githyanki west of here, that must be our objective. Purification cannot wait. Jasně. Co myslíš tím očištěním? The Kresh holds the Zaithisk. It will cleanse us of the parasite. By covenant, I can say no more. Jo. Já už začínám chápat. Takže ona ta hra vám v prvním aktu prezentuje několik variant, jak vylečit toho parazita. A každá je úplně někde jinde. Protože to je bába, goblini, léčitelka v háji a potom jesle.
Tohle je zajímavý, ty vole. I am unfamiliar with the, well, I shall not say culture, custom perhaps. You will educate me on matters of this Fey run. Ne, je to Faerun. Chci jí kámo takhle jebat? Dobrý. V pořádku. To byl výborný dialog. No, já bych se měl teďko teda podívat asi na jakoby questy, abych věděl. Já se můžu teďko teda opravdu vybrat mezi vším možným. Buď to teda se dostat do těch jeslí, do té akademie Gitianky, což je směrem na severozápad, takže to je od háje nahoru. A nebo druhá varianta je zkusit tu Netý. No, jakoby Netý je vedle mě, že jo, takže možná to klidně udělám. The waiting's getting to me. If we left, we could at least make a run for it. Jo, počkat, tohle mě zajímá. Máme já ten animal speak někde? Výborně. Tak. Ahoj, vole. You're addressing me, a humble ox. How quaint. Na tom volovi je něco divného. Co to je? Opravdu teď mluvíme s krávou. OK, to jsem hodil. Something's off. This creature isn't what it appears to be. Takže to je speciální kráva. Je v tobě více, než se na první pohled zdá. Chceš to vysvětlit? Otazník. No. You are incapable. What? What? Pojď, starý brachu, jsem ďábel na drby. To bych mohl hodit, ne? Počkat, jo, takhle, tohle je přímo výhoda, kterou... Já mám 2 kostky, jo. Tak to je šílenství. I'll tell you this much. I'm going to Baldur's Gate, with or without the rest of these poor sods. Now, that's all I have to say besides, and I really mean this. Move. Co to je za dialog do prdele? Když jsem vůbec si nezjistil, ale teďko. Ahoj, vola. Another one. What are you under there then? Ant? Or rocks? O čem tam mluvíte? The keepers of this place. They change their form to fit their need. They become birds to hunt on the wing, bears to tear flesh with teeth. But for me, only oxen, only same old hay. And I cannot even eat it. Jo, on mluví o druidech because the teďko. horned ones hide their shiny bits inside. On teďka mluvil o druidech, protože druidi mají schopnost shapeshiftingu, že jo? Lasklé kousky, daletí tieflingové něco do sena. Hiding things. Thinking they're clever. Not clever. Sometimes I eat the shiny bits, and they have to go looking for them on the other end. The fuck? What the fuck? Kámo, nějaký tiefling se tady schovala peníze. Haha, moje prachy nyní. Let's go.
scházím. Ty píčo. Neuvěřitelný. Ahoj, Matis. Hold out your hand, mister. Let me show you something. Go on. Take this ring. It's lucky. You haven't seen anything yet, mister. Go on, take the ring and watch your fortune change. Napodobte jeho trik a nechte prsten zmizet? To asi nezvládnu, ne? Ne. Call it. Heads or tails? Pana. Heads it is. See? That's the kind of luck you get from one of my lucky rings. I've got more where that came from. Real cheap too. Interested? Jo, takže on prodává cetky de facto, jo? Ne, děkuji, mohl bych vidět vaše další zboží. You got it. One sec. Vnímání. That's what I got. Jo, on tady prodává barvivo a cetky. Kruh skutečné neviditelnosti. Tomuto prstenu chybí drahokám, anebo je možná jenom velmi neviditelný. Výborně. Prsten odolnosti proti mravencům. Ty krávo. Džbán piva, konečně něco zajímavého. V pořádku. Nothing caught your eye, huh? Nebudu mu říkat, že to je odpad, ne? OK, jde ten dialog, jo? Far be it from me to argue with that discerning eye of yours, sir. Anyway, see you again sometime. Take care. Safe travels. You realize your bag feels light. Děláš si prdel ze mě. You were just robbed. To prdele! Skurvený děti. To mě zajímá stihno chytit. Jako asi ho nechci úplně zabít to dítě, že jo? Dokážu já ho nějak jako omráčit, abych ho nezabil? Hodit, to nejde. Neúspěšné. Keep your distance, darling. Koukej na pasivky. Hodit, skrýt, běh. Máš to v questu? Jsme v úkrytu zlodějů, je čas získat naše věci zpět. V pasivkách máš neletální útoky. Nevidím. Naveď mě, prosím tě. Dole pasivní. Jo, takhle, že ho tím omráčíš. Ježiš, to je úžasný. Toto v té hře opravdu existuje, jo. Neuvěřitelné. What a day. Laezel. Proceeding. My faith protects me. Need to keep going. Já tady toho asi víc neudělám teďko, co? No one back home will ever believe this. Pasivně. Nemám na to pohyb teďka. Oh, enough waiting. I crave blood.
Aha, jasně. Takže on byl jsem do té díry teďka. Neuvěřitelné. Can't give up now. Not a chance I'll fit in there. Not a chance I'll fit in there. Jo, takhle, já tam nevlezu. Not a chance I'll fit in there. Ty vole. That thing is small, and I am not. Teďko počkej, co? Teďko vylezl? Aha, já jsem se vůbec nevšim. Never a dull moment. Moving ahead. Oh, hi. Dělal jsem okradem, nebyl jsi to někoho, kdo se choval podezřela? Me? Suspicious? No? Řekni mi pravdu, nebo tě nakrmím medvědem. Počkej, medvědem? Jo, jakože ho hodíme. Dobrý, pořád. Už to chápu. Ne. Pain. Nice try. The bears are nice here. I think. Víš, že se k němu nepopřel, že jsem lhal? What? No, we didn't do anything. Me and Mattis and Mole, we just... I wasn't supposed to say her name. Mattis a Mole. Anyway, I won't say anything else. You can't make me, even if you murder me. Before you can say anything else, she sprints away. Takže máme jména. Počkat. Takže ta cesta je přes tu díru, ale já tam nemůžu vlízt, protože je moc malá, takže musím najít nějaké alternativní... Počkat, Mol? Počkat. Není náhodou Mol ten čurák, který by prodal ten luk? Že ne. Ne, to je Aaron. To je dobře, Petře, přemýšlej, jak by ses teďko chtěl dostat teda k tomu? Mattis. No já jdu prostě zjišťovat dál, co bychom mohli teďko vědět od nich. Hey, you're back. Here to buy some stuff? Vzali jste si něco co vám nepatří? Me? No, promise. I'm just a kid trying to make a living. You know who you should talk to? Mole. She's my boss, I guess. Good at finding stuff. Her office is through the crack in the wall over there, if you can fit. Z ní získám odpovědi. You bet. Good luck, pal. Ty vole, to nemůže být, to nemůže být tak těžký se tam dostat do té díry, ne? Petře, máš před sebou díru. Takovýhle problém už si řešil v životě hodněkrát. To nemůže být zas tak těžký do hajzlu. Koho tam strčím, ty vole? Je tady nějaká možnost, no, asi úplně ne, co? Já se můžu proměnit třeba v půlčíka? A to nefunguje snad, ne? Maskulinní půlčík. Počkat, ale to není fyzická změna zadu, ne? To vážně funguje. Já jsem myslel, že to je akorát disguise, že tě to jakoby fyzicky nezmenší. Tak to je hustý, můžu ještě někoho proměnit? Co třeba, kdo má ještě disguise self? Shadowheart.
Neuvěřitelný. Takže očekávám, že tady ten quest má 59 typů řešení. Astarion ne, a Lae'zel taky asi ne, že? Ty vole. Já se radši asi udělám i konečně jako normální, jo, nemůžu. A může rozdělit partu na 2 části? Jo, teďko jsme 2 společně, že jo? Well, look who's come to visit. Jo, tohle je ta mol, My výborně. kids say you've been busy since you got here. And I hear you have a problem. A few things are missing from your pack. Is that right? Maybe we can do something about this. Anyway, you want to talk? Talk. Proč děláte všechny ty podvody? Je to riskantní, víš? We're saving up for a better hideout when we get to Baldur's Gate. Why? You planning on telling me stealing is wrong? Ne, kradení je špatný, no v případě, že tě chytějí. Ano, využíváte výhod ve špatných časech, pro takovéhle lidi existují slova. So what? Should we be panicking like everyone else? We have a plan. We're the ones who'll end up on top in the gate. Anything else? Tohle je zajímavý dialog. Stydím se za pár svých věcí. Jeden z vašich společníků mě okradl. Mě zaráží, že tam není jako dialog typu vraťte mi to nebo já zabiju prostě třeba, jo? Maybe one of the kids picked up something of yours by mistake. I couldn't say. Might help if you paid the inspection fee. I could take a look. Ne. Dej mi, co ti patří, nebo ti utrhnu tvůj zatracený ocas. V pořádku. OK. Let's go. Let's go. Jdem. Ty 15 je ale hodně. Ne! Bolest. You idiot. What comes next is on you. Jo, takže jdeme do fightu společně. Počkat, kam utíkají? Ale můžu já chytit toho za kill? Let's go. Ty bláho. Kam až poběží ten blázen? You don't look so tough. Mull fought off a hobgoblin all by herself. A to je všechno. Ty vole, tak teď jsem se normálně tak strašně ztratil. To jsem mi jako tak strašně dojebal celý ten dialog. Zrcadlo, pohádky s Fejrunou. Ne. Útok dokončen. Zloděj z ukrytu utekl s našimi věcmi. Už je neuvidíme. Kámo, tak já prostě zabiju ty děti normálně. To ani náhodou, vole. The gate will never see us. You did this to yourself. To nejde. You're the first grown-up who's ever gotten in here. Not bad. Takže já se můžu teďko fakt jakoby vybrat, co můžu udělat. Prostě buď to je zabiju a vezmu si to, nebo je prostě okradu na zpátek, anebo se na to vyjebu, že jsem teda ten quest dojebal. Tohle je strašně zajímavý, ty vole.
Já bych si totiž jako nerad třeba úplně dojebal teďko jako tu pověst s těma týflingama. Čet vážně chce, abych je zabil, jo? Ty vole, to si nejsem moc jistý. O co jsem já reálně teda přišel teďko? To nezjistím asi úplně, že jo? Neexistuje karma? Já ji nechám schválně žít, protože mám takový blbý pocit, že je dost možná potkám později. Strašně mě zajímá, jaký bude tohleto mít jako dopad do zbytku hry, ale zase je pravda, že já bych mohl je normálně okrást, kdybych dokázal ty děti nějak... Můžu je knockoutovat třeba? Jo, taky by to teď tak šlo. Já to zkusím udělat jednu věc, jo. Mě zajímá, co to udělá teď. Tak, F5. You did this to yourself. Jo, takže já jim nemůžu nic udělat dokonce ani. Vyřazen dočasně. Jo. F8? F8. Neuvěřitelný. Já prostě nevěřím tomu, že ta hra počítá s úplně ze všem. With haste. Jako ta designově, to je skutečně někde úplně jiné, než jsem čekal. A to už jsem to vlastně jednou hrál. Ty krása. Tak, jsme zpátky. OK. Tak, pojďte ke mně. Na jak dlouho já mám tuhletu formu? Rozptyl. Jo, rozptyl. Tohle je úžasná věc. Jo, já jsem to vlastně původně chtěl dělat jako třeba něco úplně jiného. Tak. Já půjdu teďko za to Unity a jdeme protože ona je nejblíž a pak uvidíme, kam půjdeme teďko dál. Please, last through. Let my daughter go right now. She's a thief, hellspawn, and you will wait for Korga's judgment. Now get back! Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out! Ale. Magran Jorna Mena stejně. Come, Magran, give him a chance. You, get back! Nevyhledávám problémy, nemůžeš mě prostě nechat projít. No, and you'll find trouble all the same unless you get out of my sight. A moment, Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Jo, takže tohle je ta normální cesta, kterou bych se já vydal, a ne, když jsem to procházel minule z té druhé strany. I do wish I could understand you. Ahoj, Volo. Ah, my good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? Ano, to jsem já. A few questions, if you please. There's no overstating my interest. Dobře, položte své otázky. Glory. Now then,
how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, but remember nothing useful about goblin social order or behavior. Uveďte přesný popis. Byli to skřeti, stejně jako všichni ostatní, nízcí a odporní. Goblins struck fear and awe in heart of wilting witness. A mythweaver. Občas se to trochu rozvíje. No respect for truth. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Drak? Tam žádný drak nebyl. Witnesses failed to notice the obvious dragon. Last question. They will be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? Ano, volali to jméno jako palačný pokřik. They did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet Jo, to byla in ta favor of raza. someone called the Absolute. The scandal. Zadržte jazyk. Never you mind. I'm on my way to their camp as we speak. I always knew my studies in Kukliak would come to some use. Buďte opatrní, skřeti nejsou známí milosrdenstvím. Never you mind. Who needs mercy when you've a quick tongue, hmm? And an invisibility potion stashed in your back pocket? Until we meet again. Tak je tady navedu na výborný dialog, jestli chceš. Jestli ho chce chat, tak určitě. Já jsem tady pokecám s tím medvědem. Just a moment. This man is recording my story. I am far from home. As the colourful man starts scribbling, the bear sneaks a quick look at the page. His brow furrows. Incomprehensible squiggles surround a crude sketch. A bear disemboweling a clutch of tieflings. Já bych prostě o tohleto všechno úplně přišel, kdybych neměl někoho, kdo umí se zvířatama. What have you heard? Keep their confidence. Můžete se vzít ten protijet? Bude vám to vadit? Jo, vypadá to, že ne. Koho oni tady vzývají? Idol jo, toho Silvána vlastně. Silván je vlastně bůh těch druidů. A od brány doleva a nahoru doprava. Je to, počkej. Tady? Co to je za místo? Tu fet, je to on? Ne, jak jsi vešel? Takže ještě jednou, vlezu sem, jo? Yes, I'm quite aware. Tak, jsem zde, otočím se, poslouchám. Já na tě počkám. Teďko doleva. Jo, tady je cesta, aha, už ji vidím. A doprava nahoru, jo. Ahoj. It hurts! It hurts! Please, make it stop! Kdo se ptal na tvůj názor? Včera jsem šel k fyzioterapeutovi. Představil se mi jako fyzioterapeut. Exnapi tohle nepochopil. Snapi to pochopil, akorát na to radši nereagoval. Děkuju, kámo. Co se děje? Can't you hear it? Her singing.
It's awful. Terrible. Ježiš, to je skvělý. Neposmívejte se jí, snaží se ze všech sil, předpokládám. Oh no. Whatever shall we do? More witless creatures. More ear bleed. My head is melting. I'm leaving before the damage is permanent. Ledové písně Fejronu. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. Become. Change? No. Damn it! Jste v pořádku? No, I'm moments away from a grisly death. At the hands of this bloody song. I can't... Nothing fits, you know? Podívám se, jestli můžu pomoci. It can't hurt. I have an extra loot, if you want. Můžeme hrát společně, to dopadne hrozně, kámo. Pojďme ta píseň. My teacher, Lihala. She loved dancing. Had two left feet, mind. I remember waking up one night on the road and seeing her. Dancing beneath the stars. A huge smile on her face. Thinking of it now, my heart hurts. And my words just seem to crumble. Like ash. Wait. Words of mine will turn to ash. That's perfect. Words of mine will turn to ash when you cool the last light down. Yes, yes! The hell, kámo. To je takhle random dialog, úplně mimo příběh. Ty vole. Tyhle ty věci se dějou normálně po celém světě? Takhle náhodně? To se mi nechce moc jako věřit, že by to dokázali tohle udělat. Ty myslím, že to je strašně moc práce na jeden blbý dialog, tohle.
Čau, Kodani. Na tohle je to gameplay, tak tohle můžeš říct i o prescile třeba. Chápeš, jakože... Zdravím, Čeky za Luthaj. Ta píseň byla nádherná, stojí to za pár slz. Thanks. That's the first time I've played since Lihala died. My teacher. She was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. Jsem si jist, že by byl na tebe tvůj učitel pyšný, kdybych je teďko viděl. She'd yell at me for that clunky verse and make me play till my fingers were raw. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Tohle je strašně zvláštní. Protože já jsem třeba tohleto během svého prvního průchodu vůbec nezaregistroval, že to je takhle živý ten svět, jo. Já bych ji tady prostě mohl klidně vyhlásit, že jo, tu frajerku. Hele, truhla. Může ji vybrat? Nezamčená. Ne, nechám ji tam. Ty pláho. Ty jsi ztratil Goblin. Ne, já akorát hraju efektivně. Veškeré, můžeš se posledně podívat na ten Twitter, jsme tam už odpověděli z YouTube. Děkuji. Koho se tady zeptám? Inve? Ad spiritu humor aculeus vitisque. Neodpověděli, jo? Tak to jsou fakt smrdi. Podpořil tě tím, ale pořád nic? Jo. A on prostě možná podle mě s tím víkendem, no, zrovna. Peťo, jdi od té modré alfiry dolů po útesu. Je tam malý kluk a když ho zachráníš, udobříš si tu malou ďáblici. To je docela spoiler. Moment. A díky za info. Please. I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. Zloděj je taky skutečný zločin té dívky. Girl? You mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Tohle jsem vůbec nevěděl během toho prvního průchodu. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Korga. We took back the idol. Surely... Do it. Takže bych zkusil dát detekci myšlenek teďka. Tohle je zajímavý. Řekněte hadovi, aby byl v klidu. Silence. I answer only to mistress. Jo, takhle až. On tě můžu dokonce i... Co pak druidové nectí harmonii? Uvěznění dívky narušuje přírodní rovnováhu. Jo, to je ta kontrola schopnosti. Shit. The devil sowed chaos. She remains until the rite is complete. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike.
Zajímavý. Nechte dítě odejít, aby se mohlo rozpovídat o vaší moci mezi ostatními. Jak to, že má to situační výhodu? To je zajímavý. Čím by to mohlo být? Že to je možná naschvál, aby ta hra tě jakoby chtěla pomoct v tomhle. Yes. She is more valuable out there than in here. Sif, Tila, to me! Out, thief. My grace has its limits. It hurts. Thank you, Korga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Co se jí stalo, by the way, Shadowheart? I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. What the fuck? Takže ona má ještě nějaký rány z minulosti. Jsi si jistá, že to nesouvisí s půlci? Positive. You can trust me on that. Jak moc to bolí? Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Co je za příběh s tím zvláštním artefaktem, který máš? There's no story. None that you're entitled to hear, anyway. Just forget you ever saw it. Měli bychom se trochu víc poznat. Must we? No harm in a little mystery, don't you think? Ona je skvělá. Musíme spoléhat na jeden na druhého. Bylo by jednodušší, kdybychom se navzájem znali. Easy is often less interesting. Besides, we've plenty of reason to rely on each other already. You can't confide in just anyone about a monster in your head. Možná bych tě rád poznal lépe. Sweet of you, but don't worry. I'm sure you'll get to know me just fine by traveling together. No need for interrogations just yet. Pokud to tak chceš, tak to můžu respektovat. Thank you. Yes. I'm sure we'll get along perfectly well. Tak. To byl takový úplně jako random dialog. No, v každém případě já pořád potřebuji najít tu Netý, ne? Ta tu někde musí být. Ahoj, Silvere. Ty vole, čau, chábře. Moment. Another stranger come to vex me. What will you do? Hunt me? Grab my tail? Shout until my head hurts? Uvolněte se, nikdy vám nechce ublížit. Stupid or a liar. Neither is needed here. Go! A není to, že ti hra chce pomoct. V té situaci je nějaký fakt, který tě staví do výhodnější pozice. V Real D a D to, kdy máš výhodu a kdy neurčuje Dungeon Master. Jo, tak rozumím. Rozumím, tak to je, tak chápu. De facto je to, ono se to tváří, že to je náhodný, přitom ale reálně to vybírali vývojáři, tu výhodu. Tohle je zajímavá knihovna. A kde je ta Netý, sakra? Proč nemůžu najít nikde? Počkat, ona je pode mnou, je to možný? Ne, tak to má být Kaga první. Jo, jasně. Go on. Say it. You think I'm a monster? Chráníte své vlastní, někde je potřeba krutosti. First you urge grace, then you speak truth. You surprised me twice over. A shame the grace period ends.
The Viper's fangs have been bared. She must guard her brood. No matter. I took back the idol of Sylvanas, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. Tento obřad se musí zrodit z mocné magie. The rite of thorns. It is the Tree Father's gift that none come to harm. Na Halsin. When we speak the final prayer, the great vine will sprout forth. The grove will be cloaked in bramble and thorn. No one enters, no one leaves. Sanctuary. None of this can happen while Outlanders infect us. Sylvanas demands that we choke them out. Obrátit se zády k potřebným, je to skutečně Sylvánova cesta. A disease of the flower must not reach the root. Pluck the petals, sever the branch if you must, but cut out the rot before it infects the whole of the wood. Ano. Teachings of Sylvanas. You must agree. Takže ten 0,8 je lepší, jo? Noxy. OK. Znám učení od sestrmů stejně dobře jako ty. Then you know I heed his wisdom. I protect the circle, whatever the cost. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to the tiefling leader. Zevlor, he's called. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. Tak by bylo nejlepší promluvit se Zevlorem. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Huh. Za knihovnou je skrytá truhla. Jakože tady někde přímo, jo. Chce se mi do ní. No podívat se tam můžu, že jo. Já mám hlavně pocit, že už jsem tady tohoto lokaci taky procházel, tak jsem to byl... Tak byl poprvé, ale to taky strašně jako záleží. Komnaty druidů. Jo, takže ono těch knihoven je tady víc. Jo, takže ona bude tady někde tím pádem, jo. Poručená truhla. Jo, to je z druhé strany s tou razou. Jasně. No, tak to teďko, na to teďko serem. Pojďme najít konečně tu netý. Už taky na nás čeká pěkně dlouho. A kde jsem já teďko? Tady. Počkej, tohle mě vytáhne nahoru zpátky za Zevlorem, že jo? Teď si u ní zrovna byl? Jo, takže jsem zakrát ztratil. Tady je. Konečně. I see you. Just give me a moment. Omlouvá se. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? Hledám netý. You found her, but I still don't know what she can do for you. Léčení, co nejdříve. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. To se nedá říct jinak. Já mám v hlavě půlce. A tadpole. A mind flayer tadpole. Ona přesně ví, jo. Zná to je? Můžete mi pomoci? I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. We need to be quick. This way. Tak, teď nás teď vylečí a to je končí hra. Easy.
Přesně tak. Docela dobrý titul a poměrně krátký. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Máme s Drauvem stejný druh parazita? Seems so. Gave Master Halsin a right start. It's why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. I pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. All right. Let's see what we can do. Děkuju, Baruše, co nám může pomoci. Of course. Now, tell me what's been happening. Any symptoms? Strange events? Mohu spojit soumysl s kýmkoliv, kdo je nakažený. Victims can identify each other. Not that the others know they're victims, of course. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. Na lodi klamačů mysli byl jsem unesen a infikován. A mind flayer ship? But Master Halsin was sure. Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. Přísahám. I hope it doesn't come to that, but Astra nesouhlasí. Here. V pořádku. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flayer infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Uh-huh. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. Tohle je strašně zvláštní, jo. Jakože tohle je jedna z těch věcí, kterou vlastně doteďka pořádně nevím, proč se to jako neděje. Jen mi řekněte, jestli existuje lék, nebo ne. You can't cure what you don't understand. And as much as I know about mind flayers, I can't make heads nor tails of this. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Not yet, anyhow. Takže myslíte, že to je jen otázka času? Could be. But there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne. And I've no idea why. Aha. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers. Joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. Myslíš, že je stále naživu? I think so. I hope so. I've sent birds to find him, but they can't get close without goblins trying to shoot them down. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. How's that sound? Dobře, najdu Halsina. Thank you. Rozumím. It would mean everything to the grove. To me. I wish I could tell you more. But only those adventurers know what happened out there. Tak. All I can say for sure. A tady jsem já dějově vlastně minule skončil. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. No a tohle je vlastně, tohle je vlastně tím pádem takový to ukončení toho úplného intra, že jo? No.
Tak to mám doslova prostě ten zbytek, no. No, takže prostě Halsen by měl být někde na území těch goblinů. Jo, jasně, teď já jsem vlastně ho zachraňoval z té gobliní fortressy. Ježiš, to byla hrozná mrtka předtím. A to bylo nabalanced, kámo. A to bylo úplně strašný. Jo, to je pravda. Už jsi aspoň jednou ukončil den? No, jednou jo, no. Čau, frajere. Počkat. Moment. I thought you were Halsey. The boar prances around, haunches clenching and unclenching impatiently. Where's Halsey? He promised me a mate. Chápu ho. Tíbek si chtěl akorát zapíchat. Tak. Aylar, druidský ten. No. Takže já můžu doslova teďko jakoby se úplně vykašlat na sidequesty. A jít teďko pro Halsena. A nebo tady zkusíme pár věcí projít. Kdo to je Arabella? It's my job too. The druids don't care about us. No one does. We have to look after ourselves. You ever scare me like that again, and I'll feed you to a gnoll. Mom, I'm fine. Stop it. Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we'd do without her. Jo, to byla to děcko, který uteklo před tou branou, že jo? Snad se znovu setkáme za lepších okolností. Likewise. Arabella? Thank you for helping me. Oh! Stop. I was fine. Tančí si vstedla aká zaklinající trik. Isn't that how Mum usually? To zní zajímavě. Už si prodala Bitcoin, hele, neprodal jsem ho ještě, ale už jsem byl teda hodně tomu nakloněný. Zatím ještě tak nějak pořád jako čekám. Tak. Nádhera. Kde je kámo ten Zevlor? On bude někde na kraji... No, on bude někde na konci toho města, že jo? No a projdeme se. Máme stejný čas, že jo? Ale zase je pravda to, že já budu stejně potřebovat udělat nějaký sidequest, abych měl nějaký normální level, protože pokud ho mít nebudu, tak já budu potom umírat jako idiot, takže... Yeah. Things prove fragile. I have a mind to end their misery myself. Calm yourself. They're survivors, not soldiers. Každý sidequest upravuje příběh. Jo, takže tady není nic jako sidequesty, všechno to jsou story questy. Všechno ti upravuje ten děj. Rozumím. Aradin's back with his tail between his legs. I'm glad for your help, but I'd hoped you were Halsin. Sorry to disappoint. Hells, I didn't mean it that way. Halsin's important, but you're the first bit of good faith we've had since he left. Keep your wits about you. Things are tense with the druids here. Seems Mole was as good as her word. She's reported that you've been threatening children. What? Děti? S žádnými dětmi jsem nemluvil. 20. Shit. Jo, já se teda musím vybrat, jo. Tohle hra občas dělá, je to bug? Tohle je bug, jo.
No ale já to nehodím. Já nehodím 20. Já nehodím 20, že jo? Není to bug. Takže já musím hodit jednou kostkou aspoň 18. Skvělý. Ok. Your lies only inflame the matter further. Things could turn ugly very rapidly. No, já to asi loadnu. Tohle je zvláštní. Takže tohle je normální důsledek toho, že já jsem ty děti vlastně vůbec jako hrotil, jo? To je hustý. Ty vole. Mně se stalo hnedka po tom, co jsem tam vlezl. Je to bug? Dobrý, takže tohleto zrovna by mohlo být bug. No takže já ji prostě obejdu. One day I'll catch a break. Já musím sedět vylízt ven. Kde je dopadl ten Zevlor? Seems Mole was as good as her word. She's reported that you've been threatening children. To je pain tohle. Jaký je rozdíl mezi tím level 1 a level 2? Na vyšší obtížnost vás může cíl naprášit, že má mít. Aha, to je hustý. Ne. Taky ne. To nehodím, no. Zkusit dát jednou hlavní postavu? No tak mně přijde, že já na charisma mám pořád jakoby nejlepší možný rol, který bych tam mohl mít, ne? Počkat. Still alive, so that's progress. How delicious. No a starý má 10. To je zvláštní, jak to, že já mám do prdele vůbec -1? Není to hra charisma. Dobrý, tak já ty holky prostě normálně obejdu, protože do toho háje pravděpodobně už nikdy nevkročím. A prostě zmizím. Pusťte mě, holky. Děkuji. Skvělý. I'll be keeping an eye on you. Understand? If I choose to kill you, you will not even see it. Skvělý. Tak jsme venku. Tak. Ještě jednou. Kde je do prdele ten Zevlor? Proč ho kurva nemůžu najít? Zachraňte uprchlíky. Kaga chce, abychom s Tiefling měli odejít. Počkat, takže on je nad tím grovem, jak je ta gobelinní osada? Vidím to správně? Tady je Halsey, Githyanky. Will we survive? Only if my people extract them. The only other cure is the blade. On je v grove a já vezmu, co půjšebe jako zeď? Jo, takže klasicky mě prostě zajebávají mapy, jo? To už to taky dlouho nebylo. Počkej, to se stalo? Tam byla nějaká past, jo? Is that blood? Zajímavý. No, never mind. Need to find a way forward. Že, málo exploruješ, prosím tě. Takže znova, Smaragdový je háj. Takže mám jít normálně dolů k tomu spodnímu tržišti. Tady jak je obchodník. Jo, že by to byla ta kamenná zeď?
Dost možná, co? Jo, vypadá to tak. Nádhera. Tilses. Plán invaze, dřevěná truhla a tady ho máme ze Vlora, jo. Tak. Chábře. Jsem zde. I heard what happened. Thank you for protecting the child. Není zač. If the druids are this far gone, then it's not just goblins we have to fear. So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? Nejlepší možnosti je nechat Hájmu ho vám pomoci. It's good of you to offer, but there's a whole army of goblins out there. We'd need an army of our own to escort us safely to Baldur's Gate. And while I don't doubt your abilities, you're no army. There may be a way, though. Goblins are ill-disciplined. It's unlike them to organize so cleverly. Somebody must be leading them, bringing discipline to their ranks. Take out that leadership, and they'll scatter. It's no small thing to ask, but I've seen you fight. You're equal to the task. Jasně. Pro vysvětlení není to o flat statech, ale o proficiencies a tak dále. Třeba jako Rogu nemá bonus na klamání a tak dále. Jasně, jasně, jasně. De facto přesně podle ADD pravidel. No, ne přesně, ale trošku jinak. Zabít vůdce z třetí hordy? Uvidím, co se dá dělat. Everyone in this camp depends on it. Thank you. We'll be ready to leave as soon as you give word. No, sir. Tak. No, a teďko teda já jsem si vybral, že chci porazit ty skřety. A to je ta skřetí, to je ta veliká skřetí osada, kterou jsme vybíjeli i minule, že jo. Tohle bude, kámo, síla. Tak. Teďko odcházím. A jdu se podívat na další všelijaký možný sidequesty, co tu mám. Já tu člověče nic jiného nemám teďka. Dobře. Takže pokud já teď dokážu porazit ty skřety gobliny, tak vlastně tím splním 2 nebo 3 questy dohromady, že jo? Protože tieflingové pak můžou odejít a druidi nemusí zabírat ten háj jako takovej a všichni jsou spokojení. Druhá varianta by byla to, že se tady prostě pohádají a ty tieflingy de facto vyhodí ven. Ty jo, tak co, zvládneme to ještě dneska? So, Gith, aren't you worried your kind will punish you for consorting with us? My name is Lae'zel Chucky. And my kin will understand my need for servants. They will help you, but only if I ask. Aha, já jsem tady četl takového jednoho výtržníka ještě. Výborně. Skvělý. Tak. Když vyjdeš z grov a půjdeš rovně, tak na kopec vrcholu tak je tam dialog. Ty vole, to mě zajímá, kde přesně konkrétně. No kde je ta praškená Karlach, ty vole, ano. Moment. Napravo. Jo, tak to člověče možná bude lokace, kterou jsem fakt neprošel. Já nesnáším mapy. Tohle je vlevo, Petře, ne vpravo. Takže pod mostem a na západ, jo? Výborně. Ne, Karlach je na severu, čete já vás nesnáším.
Dobrý. Já se tady prostě tady projdu sám. Chcete mě nějak zmást, ano. Co to já ten štít? I'll take that. Tak a za tím mostem by měla být ta... Já se ten most jako nějak hrozně matně vybavuju. Karlach potkáš až později. Hele, můžete mi to teda někdo z vás říct, kdo to actually ví, kde je, protože... Tohle je fakt halus. No, jako sorry, ano. Moc informací na jednu, přesně tak. Protože mám takový pocit, že to vlastně nikdo z vás pořádně jako neví, tyhle, když tak poslouchám. Remira. Co se tady stalo? Very well. I told them to run, the idiots. Aha. You better turn north here, or you'll end up like them. Thought you was busy with the foul bloods in Elson's Grove. Jasně, to jsou ty dva, který byli u té brány, že? Se skřety je potřeba se vypořádat, tak se s ním vypořádá. Bet you will too. Just like my mates here did. Contract cleverly left out, we'd be tits deep in these buggers. Jaká byla smlouva? The kind that leaves half your crew dead. There's a wizard in Baldur's Gate that'll pay gobloads for a relic, supposedly buried round these parts. But gold ain't any use if you're too cold to spend it. Řekněme, že to zlato chci, kdybych to relikvii našel. It's called the Night Song. Supposed to be hidden under the temple where the goblins jumped us. I'd give you a map of the temple and wish you a happy funeral. But my mate Brian kept hold of it like his own sodger. Goblins made short of the fat old chunk. All I've got's the contract. Can show you where we turn back, if you feel like dying. Děkuju, beru to. Don't thank me. I'll be well on my way to Baldur's Gate when you die. I'm just glad to be rid of the bloody thing. Happy hunting. Come on. Nice. We're wasting time. A myslím, že jsem tenhle quest dělal i předtím. Something the matter? Ne. Já si chcem tady pozbírat ty kytičky. Čete klid, jo? Já tady projdu. Já tady projdu a vrátím se. Tak, moment. Ano, tady jsem minule umíral asi 2 hodiny. A to je vlastně akorát začátek té pevnosti. Svědky tady prostě nějaký máme. Ty tady všichni umřeli, ty vole. Co to bylo? Kresba skřítka? Razítkovaný leták. Hledaj se dobrodruzi. Pro ten artefakt Night Song. Ano. Yes. Takže tam, kam já teďko jdu, tak to je jakoby těžká lokace. A vlastně já tu mám porazit ty skřety, najít Halsina a potom získat ten Night Song, že jo. To je prostě jedna veliká věc dohromady. Takže znova, kde je ta Karlach? Když vezeš do vesnice a půjdeš doprava na sever, přeskoč most, teďko jdi na sever. Teďko jak jsem, tak na sever od té vesnice, jo, dobře? Strange. It looks healthy. The pig's dead, my friend. Staring at it won't bring it back. Come on.
We'll never fix these brainworms if we stop and gawk at every piece of carrion you find. Prohlédněte mrtvou Lukance. Budu hádat. Mám podezření. The boar seems to be fresh, only a few hours dead. Examining the corpse, you see 2 small puncture wounds in its neck. And is it dead enough for you? Tyto značky jsou zvláštní, poznáváš je? Jo, jsem to zrychlil zbytečně. It's been drained of blood with wounds in its neck. It's been killed by a vampire. I didn't want to say anything because I didn't want to worry you. They are ferocious creatures. But don't worry, I'll keep watch tonight. We won't have to worry about nocturnal visitors. Now please, let's go. You know what I really miss about Baldur's Gate? Alchymie? Jasně. I don't care for fish. Že tady alchymii můžu používat akorát v kempu? Kdybych teďko dal káčko, společné reakce. Všude, jo? Jo, teď se tady můžu dělat třeba sůl s pelinkou. Prášek plný potenciálu. Jo, anebo tato sůl. Dobře, to můžu když tak udělat později. Je to háčko? Jo, H jako alchymie. Ty, to mě zajímá, co tady najdeme. Hele, co je to za psa? Scratch. Ahoj, Scratchi. Keep moving, stranger. Quietly. Co se tu stalo? I told you to go. Podívejte se mu na límec. Víte, to je vnímání. Ne, to snad ne. Pořádku. Já jsem to věděl. You see a name etched into the leather. Scratch. Ty jsi Scratch, že jo? Pojď sem, to je v pořádku. You know my name? Interesting. A predator wouldn't care to learn it. Still, you should go. My friend is injured. He needs rest. Injured. Myslím, že se neprobudí. Of course he will. And then we'll return home. Chudák pes, ty vole. Co se stalo tvému příteli? We were attacked. Cackling, furry things on 2 legs. And their smell, it was strange, rotten, evil. You know the creatures he describes. Gnolls. Aha. Můžeš se se mnou, jestli chceš. No, I won't leave him. Pokud se neprobudí, sledujte můj pach, mám tábor. If it comes to that, I may. Thank you. Počkejte, že vy v tom táboře můžete kromě charakterů mít i zvířata. Bože můj, kolik lidí tu hru dělalo do prdele. Já si představuju nějakou velikou bílou tabuli a teďko sypejte nápady, co chcete mít ve hře. Zvířata ano, budu s zvířatama ano, společníky ano. A takhle jakoby jenom jeli a neproškrtali vůbec nic. Šílenství. Tak to přesně bylo? No, mě spíš strašně zajímá, kolik reálně z těch všech jakoby nápadů je z Divinity. Protože tohle mi přijde fakt neuvěřitelný.
Kam vede tohle? Aha. Já to neskočím, tohle. Moment. A ostatní nic, jo? Počkat, Z? You fight well, but you're so efficient. Why not have a little fun? Výborně. Fun? I fight to win, not to make spectacles. Tak. A teď koukej doprava, jo? Dobře. Já musím vážně každému říct, ať skočí, jo? OK, ty se najezdilat. Ne! Přestaňte skákat do píči. Stop. Can't afford to stay idle. Tak, výborně. Ježiš. Do you have someone waiting for you in Baldur's Gate? Nemělo být náhodou tohleto opravení? Dobrý, tak ne, no. V pořádku, stává se. You must be eager to get back then. Slimmer pickings out in this wilderness. A doprava, jo, teďka. Jo, tady vidím něčí krev. Klíč výběrčího mýtného. Zajímavé. Někoho jsem to našel. Interesting. I need a quick word. Jste v pořádku? Zkus uhasit plameny, vypadá nebezpečně pozorují. Jste v pořádku? Me! Never been better. Oh, fuck me. It's you, from the Nautiloid. Please tell me I found you before those so-called paladins of Tyr did. Nejdřív mě zajímalo, jak se ovládala ty plameny. Nice of you to ask. Lately, I've gotten used to being called Devil. No follow-up questions. The truth is, well, it's a long story, and I'll tell it, but... A great heat roars through you. Ja taky má toho póla v sobě. As the hells. Then you're lost in visions of demonic armies as you tear through a landscape of fire and blood. The Blood War. You saw it from above as the Nautiloid passed through Avernus. This woman was on the front line. What was that? To je ten půl v našich hlavách, spojuje nás. Fuck's sake. Mountains as far as the eye can see. Guess that explains the voices. From that peak I got into your head, you've made some inroads trying to get the thing sorted. But alas, no joy. I'm Karlak. And you are... Já jsem Czechy a jsem tvůj klíč k léčení toho půlce nakonec. Really now? First I catch a ride out of Avernus, then I stumble into a friend. Who's the goddess of luck again? I owe her a flower. Now that we're old pals, how would you feel about helping me kill some evil bastards? A little background, if your moral compass needs something to point at. You already know I fought in the Blood War. I was good at killing demons. Really good. So good, Zariel, the archdevil herself, made me her personal attack dog. I played along until I could get the fuck out of there. Took me 10 years to properly escape, but now I'm free.
Zariel sent goon after goon to hunt me down. But believe me when I tell you, I'm not going. The latest yappy little dogs she sicked on me are nearby. A group of dopes posing as paladins of Tyr. Wanna help me take them down? Já jsem se asi zbláznil, že ona normálně utekla z pekla? Co to je kurva za rasu tohleto chat? Karlach jako jedinou neunesli, ona sama skočila na Nautiloid, aby utekla z pekla. Takže ona je doslova tiefling ďábel. Nebo ďáblice, to je jedno. To je strašně zvláštní, ona se jakoby tváří, že je taková jako neutrální. Já se chci tebe si za do party, co? Pošleme jí tam, odkud přišli. Fuck yes. They cornered me outside the toll house just up the hill. Doubt they've gone far after the scorching I gave them. After we've mopped them up, we can work on evicting this parasite and take Faerun by the short hairs. Sound good? You want to just team up with some blood-stained killer? Because I'm fine with that. To zní jako skvělý plán. I'd hug you if it wouldn't scorch your skin off. Hang on though. Looks like you've got enough backup at your side. Not sure there's room for me. I'll catch up with you when it's time to camp for now. Okay. But don't get to any of the fun stuff without me. Got it? No a ona je co? Ona je tank, warrior? Kdybych tady teďko jako udělal takovej... Ona je barbar. Jo. Takže teda buď to si nechat Lae'zel v partě, anebo si vzít Karlach. Jo, takže to je takovej docela pain, protože... No, tady to není contest, ty nemůžeš mít dva tanky v partě, chápeš? No. Docela mi to tam mrzí, no, protože ona je hodně zajímavý charakter, no. No ty podle mě nemůže být dva tanky, protože ve spoustě bitvách prostě umřeš. Jo, ten batok si ještě projdu. These things have stayed interesting. Something good here, I hope. Olej přesnosti. Výborně. Ideál. Breathe deep and move. Dobrý, tak já se teda teďko půjdu podívat do kempu, protože asi nevidím důvod se tam nepodívat, že jo? Protože já stejně chci mít tu Karlach sebou na zabíjení těch paladinů. Dobře. Jo, nebo já prostě můžu teďko jít do tábora jenom. Ahoj větrsy. We meet again, as predicted. Má skvělý dubbing. I shall be here in thy camp, for whenever thou hast need of my services. Nechci být nezdvořilý, ale co si zač? There are many answers to that question. None are important. Kostlice by neměly umět mluvit? Correct. A budete to dál vysvětlovat? No. Jaké sobě může Kosta nabízet? A mending of the threads between life and death. Should thou or any of thy compatriots perish, I will cleave soul to body once more. Tohle je hrozně mocná magie, protože to pro tebe tak snadné. Because it is my calling. There is little else to explain. Jo, takže on bude služebný některého z těch vyšších bohů, že jo, pravděpodobně. Zmínil jste náklady? Jaké jsou? A matter of coin. Aha. There are important matters to discuss. Výborně.
Tak. Mám tu ještě dialog s někým? Kromě tý Karlach. Ježiš, kámo, to je strašně v prdele. To je takových možností, ještě to úplně sere normálně. No, takže já tady možná nechám tu laser. Karlach's got the brawn of a warrior and the wiles of a survivor. Best of all, she speaks her mind plainly and fully. Show her due respect. Počkej na mě v táboře. Já to ještě možná domluvím. I expect I am your first. Nikdy jsem o vašem druhu neslyšel, dokud mě nezajeli. I suppose I am as alien to you as you are to me. I know of your kind, but I do not often encounter them. That large, fleshy nose of yours looks like a mistake. No tak, není tak velký. Decadent then, lacking in economy, like so much of this world and its undisciplined people. Chuck, you believe you can survive without me? Nebudu se hádat, zůstaň zde. As you say, do not keep me waiting. No tragicky na tom je to, že ona je taky úplně skvělá. Já se normálně postavím nějakou divnou partu, ty vole. Že bych šel Laser, Karlach, Shadowheart. Jakoby 3 ženský v jedné partě, to zní jako plán. Tak. Jde to, jo. Jak jsi skončila v krvavé válce? Trust me, I'll tell you all about it after we take care of the goons on my tail. O těch paladinech, které máme, které jsme postavit? Yeah, let's go straight there. Whatever those fucks are getting up to, it's nothing good. Just to say, by the way, they're not really paladins. Lackeys of the Archdevil playing dress-up as paladins of Tyr. No honor among devils. No honor among devils. Ha. Dobře. Hell yes. Wanna dance? Tak. What a charmer. Show me. Smysl pro nebezpečí. Víc cítí věci, které nejsou tak, jak by měly být. Do svého dalšího tahu máte výhodu hodu na útok, ale nepřátelé mají proti vám výhodu. Jo, takže ona je spíš takovej... Já, ty se říct, že ona je takovej barbar, ona jako je barbar. Dobrý, chápem. Můžu jí dát na level 3? Jo, můžu. Výborně. Tak. Nyní můžete zuřit vícekrát za dlouhý odpočinek. Počkej. Co to je zuření? Pasiv zesiální srdce. Odkaz Avernu, spalující úder. Přitáh si poškození ohněm a zapálí svůj cíl. Jo, takhle, takže ona jako ďábel tak je schopná si zapálit zbraň. Dobře. V pohodě? Wildheart. Bestiální srdce to už nepotřebujeme, protože já mám Rangera. Násilný prostředek i cíl, jdeš cestou nespoutavé zuřivosti, potřískené krví a vzrušuje se v chaosu bitvy, aniž by se dbal na své vlastní blaho. Získáš Frenzied Strike a Enraged Throw. Jo, chápu, takže toto je klasický berserking, že dokud útočíš, tak jsi v berserku a jakmile vypadneš z toho berserku, tak ti spadne ten buff. Jo, rozumím. Zběsilej útok, a nebo případně házíš. Divoká magie. Divoký vliv magie tě naplňuje tajemnou silou, která se v tobě doutná a čeká, až se uvolní.
Názory čete? Děkuji ti, bombone. Počkat. Srdce orla, losí srdce. Rychlejší pohyb, větší skok, útoční hody. Nevýhoda na útoky, úder z výskoku a ferocity. Jo, já už to chápu. Takže ona se de facto jakoby promění ne v medvěda, ale aktivuje se to medvědí srdce a ona má rezisty proti všemu. Takže ona je takovej úplně klasický tank v této variantě. Zuřivost. Mazec. Piercingy pro medvědy? Co to je do prdele? Jakože má piercing. Lo, ty vole. What the fuck? Ježiš, to je strašný členství tohle. Názory? Dobře. Takže uděláme z ní Wild Heart. A uvidíme, co to udělá schválně. To mě mega zajímá.